Takže, teďka je středa, 9. listopadu. A zbývá nám týden do pražského koncertu, který s klukama odehráme v malý sportovní hale na výstavišti. Je to akce, která je na naše poměry, bude poměrně velká. Nejen co se týče počtu lidí, který doufám, že dorazej, ale i co se týče produkce samotného koncertu, budeme mít velkou stage s nějakou scénou, nebudu prozrazovat dopředu, protože to všechno ještě ladíme. Budeme mít zajímavý hosty, když za všechny třeba Eva Pilarová nebo Spable a Urvínek. Takže je nad tím spousta práce, my teďka štelujeme poslední detaily a budete mít čas a chuť, tak co třeba uvidíme.